Dobrý ráno, chlapečci. Tak, v armádě si říkáme křestním jménem. A já se jmenuji seržant. A kdo jste kurva vy? Vy malý mizerný zmrdi! Představte se, hovada! Vojín Francis Green se hlásí na základní výcvik, pane! Vojín Steve R. Hawkins se hlásí na základní výcvik, seržante! Vojín John Thomas Roy se hlásí na základní výcvik, seržante! A já jsem ten nešťastný chudák, který vás má vycvičit. Proč nešťastný? Protože jste ta nejubožejší kupa sraček, jaká kdy strčila rypák do tohohle tábora. Brzo mě budete nenávidět, hajzlové, to vám slibuju. Jsem vaše nejhorší noční můra, sráček! Budete poslouchat každý mý slovo, rozumíte mi? Ano, pane! A tak teď jste tady v armádě. A v armádě se dělá dvěma způsoby. Tím špatný a tím mým. Rozumíte? Řekl bych, že těma trapnejma tyčinkama, kterým říkáte nohy hejbat, už umíte. Jinak byste se nedostali ani sem. Já vám řeknu, jak hejbe zadkem pořádnej americký voják! Tak, teď se trošku rozhejbejte, ať se rozehřejete na trošku běhání. Nebojte se, bude se vám to líbit, to vám slibuji. Budete potit, prasata. Zatímco já na vás budu řvát, což mě hrozně baví. A říká se vám, hejbejte se! Je nějaká šance, že dokážete odlepit svý nechutný prdele od země? Asi moc ne, co? Máte pár sekund na to, abyste se to naučili. A až s váma skončí, budete poskakovat jako vaše máma, když jsem na ní poprvé vytáhl svýho ptáka. Ale jak se tak na vás dívá? Překvapuje mě, že dokážete odlepit od země alespoň jednu svoji posranou nohu. Doufám, že si na ty svý hnusný tlustý břicha umíte alespoň lehnout. Ale někteří z vás jsou tak bachnatí, že by to ani moc nepomohlo, protože prdel vám bude čouhat tak vysoko, že se do ní trefí i slepej krtek se špuntovkou. Ale nebojte se, to se napraví. Nebojte, to zvládnu, hajzlové! O svý špeky se nebojte, kreténi! A teď vyzkoušíme vaše slaboučký svaly, hajzlové! Určitě jsou jako želé, měkký a slabý, ale budou silnější, už brzo hovada zasraný, jakmile si dáme běh na pár mil. Myslíte si, že víte, jak běhat? Prd! Když svoji hnusnou hlavu vystrčíte moc vysoko, někdo vám ji ustřelí a pak vám bude pršet do krku. Takže vy poběžíte hezky v boku. To se vám bude líbit, sráči. No! Vidím, že Huxlem a komejhat umíte, tak to zkusíme. Hej, ty tam, Hawkinsi, ty vypadáš, že mě aspoň trošku rozumíš. Pochybuju, že máš víc rozumu, jak ty hnědý skvrny, co se mi dělají na trenkách. Ale možná dokážeš alespoň přelíst tu opičí dráhu. Co ty na to, hajzle? Tak na co kurva čekáš? Říkal jsem ti, běž na opičí dráhu, ty prase. Ty na začátek opičí dráhy, pitomče, a utíkej! Makám, makám, makám! Tak na co kurva čekáš? Říkal jsem ti, běž na opičí dráhu, ty prase! Ty na začátek opičí dráhy, pitomče, a utíkej! Makám, makám, makám! Moje babička běhá rychlejc než ty. A to je mrtvá už 20 let, kurva! Říkal jsem ti, sakra, běž. Ty seš skoro tak blbej, jak seš hnusnej. Poblilo by se z tebe i prase! Utíkej! Nebo se rozběhnu za tebou a pak uvidíš, utíkej! A teď pohni svou línou tlustou prdelí. Zpátky! Makej! Co to kurva bylo, Bojíne? Ožralá stará ženská s dřevěnou nohou by to dokázala líp. A teď si to zkus znovu. Tady s těma dvěma blbejma vyholencema. A radši buď kurva rychlejší. Nebo budeš litovat, že ses vůbec narodil. A teď, kurva, běžte na tu startovní čáru, parchantilíny. Budete závodit.
Ta poslední bude litovat, že nezdechnul hned po narození. A teď, kurva, jedu! Ano, ano, pane! Připravit? Pozor! Před! Potíš se jako prase a smrdíš ještě hůř. Ale neboj, na to si zvykneš. I když mě to překvapuje, dokončil si tuhle část tréninku. Gratuluju, blbečku. Ale příště to bude kurva horší, to ti přísahám. A teď se zbalte a padejte, máte snad ještě nějakou práci, ne?